Takže poprosil bych správci kolbiště, aby zaujmuli svoji pozici, nepohodovali se po parkouru. Máme zvoněno a první dvojice Ivona Formanová, Lenos Boj, stáj hostím nám odstartovala. Takže tuto dvojici jsme už viděli v předcházejícím parkouru, kde obsadili první místo. Len je starší 17letý holštinský kůň, otec Lenon, matka Ainon. Tento koník byl importován z Německa a majitelem koně je Ivona Formanová z Hostiny. Takže základní parkour bez trestných bodů, takže dvojice nám pokračuje v rozeskakování. Přichází číslo 9, 10. Nyní nám najít na 11. Boxer, 12. kolmý skok a je tu cíl.